Tak ještě jednou dobrý den a děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, mé jméno je Filip Řezáč, přijel jsem za vámi z Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava, konkrétně teda z Fakulty elektrotechniky, informatiky a katedry telekomunikační techniky. A jak už tady Lukáš vlastně naznačil, jsem rád, jednak teda velice rád za pozvání a vždycky velice rád tady do Karviné nebo kamkoliv jinam právě za kolegy přijedu a vždycky je to, si myslím, velice úspěšná spolupráce. Dneska bych vám rád pověděl něco málo o tom, já už jsem tady těch přednášek ohledně těch minikrabiček a tak dále měl několik, takže ono trošku to bude takové nostalgické pro některé z vás a já se budu snažit vám tady povykládat v těch následujících minutách něco málo o tom, co vlastně všechno můžete dělat s takzvanýma minikrabičkama, to znamená s malými edge routery, minirotery, které jsou dnes na trhu a my se teda speciálně zaměřujeme na minikrabičky, ve kterých běží OpenVRT, což je vlastně distribuce Linuxu, která je určená právě nebo prvotně vyvinutá pro architekturu ARM a právě pro tyhle malé počítače a následně vlastně, jak se ten OpenVRT projekt vyvíjel a vyvíjí, tak vlastně zahrnul i některé další architektury. Takže jak jsem říkal, ten první slide bude takový trošku nostalgický, vlastně co jsme všechno spolu už prožili. Já jsem právě, když jsem na tou prezentaci přemýšlel, tak jsem říkal, ono je to takový trošku dvojsmysl, protože nejenom po té technické stránce, ale po té lidské s Lukášem a obecně tady vlastně s fakultou se známe už velice dlouho a ta spolupráce tady probíhá. A kromě spolupráce mezi VŠB a podnikatelskou fakultou, tak je tady právě dlouhodobá spolupráce i s CESnetem, kdy právě od CESnetu někdy před těmi 12, téměř 13 lety přišel impuls, co kdybychom si vzali na paškal tady takové ty malé krabičky, různé tady ty mini Wi-Fi routery, tehda prostě tady v těch embedded systémech byl poměrně velký boom, a zkusili na tady těch low cost, low energy krabičkách něco zkoušet vyvíjet. Vznikl kolem toho poměrně velký projekt, který se nazýval BSIP, protože celý ten záměr původně byl určen kolem, nebo zaměřen na IP telefonii, to znamená dostat do těchto mini krabiček v podstatě nějaké IP telefonní řešení, nějaký IP SIP server nebo něco SIP proxy a podobně. A vlastně pomoc CESnetu a jeho různým detašovaným pracovištím a nejenom CESnetu, ale univerzitám, které v té době začínaly budovat nebo budovali poměrně aktivně svou IP telefonní infrastrukturu, pomoc právě trošku i s tím budgetem v podobě, že v některých místech, kde to není úplně nutné, tak třeba, nebo není to exponované místo, tak nahradit tam ty drahé krabičky a drahé servery za něco menšího, levnějšího, ne sice tak výkonného, ale stejně spolehlivého. Takže to byl ten původní projekt BSIP, který vlastně měl tohle za úkol. Dostali jsme se v tomto projektu poměrně daleko, protože jeden z našich kolegů, Jirka Šlachta, budu ho tedy jmenovat, tak vlastně byl hlavním správcem právě celého toho OpenVRT balíčku pro IP telefony worldwide, to znamená pro celý svět, pro celou tu distribuci, takže vlastně veškeré ty naše vynálezy, to znamená různé SIP servery, SIP aplikace, které my jsme do toho OpenVRT dostali k rozkompilací, tak vlastně byly dostupné v rámci balíčků pro nové distribuce OpenVRT v rámci oficiální distribuce. Takže to si myslím, že lze považovat za docela úspěch. Paralelně s tím, to je tady velká zásluha právě třeba Lukáše, vznikal vlastně provisioning systém založený na jazyce UCI. UCI Pro, vznikaly penetrační testy pro IP telefony, kdy ty mini krabičky vlastně zase sloužily jako jednotliví agenti v síti právě pro různé penetrační testování třeba IP telefonie na CESnetu a na univerzitách. Z toho vznikl vlastně projekt Colmon, ale je zase agentní systém, tentokrát pro měření kvality vlastně hovoru, založený na různých metrikách, subjektivních, objektivních a tak dále. No a takový ten poslední jakoby projekt spadající do toho BSIPu byl HEP alias agentní systém pro sběr a analýzu signalizačních hovorových dat. To znamená vlastně z velkém, nebo ty sítě IP
telefonní, nejenom IP telefonní, ale ty sítě jsou dnes samozřejmě, infrastruktury jsou rozsáhlé a naším úkolem bylo právě konkrétně pro IP telefony sbírat vlastně z jednotlivých hlavních uzlů, třeba cez netu, hovorová a signalizační data pro následnou analýzu. Samozřejmě muselo se tam, no, ta data se museli anonymizovat a tak dále. Hledali se tam různé třeba anomálie, zase z pohledu bezpečnosti a tak dále. Samozřejmě v průběhu těch let jsme otestovali mnoho hardwareů, chipsetů, architektur a prostě, kdybyste viděli ty krabice, které jsme teď teda některé likvidovali, tak až by ukápla slza, kolik toho teda všechno už je za námi. Ale časem, já tady nechci samozřejmě dělat nějakou reklamu konkrétní firmě, ale za sebe musím subjektivně teda říct, že za tu dobu se tak vykrystalizovalo několik kandidátů, které, co se týká tady těch mini routerů, které jsou poměrně stabilní, mají nativní podporu právě OpenVRT ve své architektuře. Dokonce právě některé ty modely podporují POE, to znamená ideální pro nějaké Wi-Fi, APčka a podobné věci. A právě taková, já jsem ještě neřekl to jméno, ale právě takovým výrobcem těch mini krabiček, se kterými se poslední 3 roky bavíme, tak je společnost Glinet. Ona je to Čína, to nebudu zastírat, ale mají poměrně dobré zastoupení, takže ty krabičky jdou dobře sehnat, mají je skladem, nečekáte na ně prostě rok a více a mají opravdu široké portfolio právě různých mini routerů, travel routerů, edge routerů, security brán pro věci pro IoT a podobně, takže zkuste mrknout. Já teda ale tady dneska chci povídat o tom, co je takový ten poslední projekt zhruba 2 let, co na těch krabičkách vyvíjíme nyní. Ono se to, i když zaměření konference je teda security, ale ono se to té security za stolik moc netýká, i když se budeme bavit o autentizaci. A já už vás teda nebudu napínat a chci vám teda dneska povědět, co vlastně v té krabičce dneska máme a co vyvíjíme. Není to tak dramatické, jak ve filmu 7 teda, ale co je teda v té krabici schované. Ale vlastně jedním z těch dalších projektů, na které jsme se zaměřili a které jsme se snažili právě do těch krabiček dostat, byla, řekněme, náhrada nebo podpora pro stávající projekt EduRoam. EduRoam asi znáte, věřím, že drtivá většina z vás je teď k němu tady připojena svými zařízeními, takže jenom pro připomenutí, vlastně EduRoam.cz je v podstatě mezinárodní projekt pro roaming a transparentní používání propojených sítí, převážně teda bezdrátových sítí, s využitím vlastně uživatelského účtu ve své domovské organizaci nebo doméně a autentizací přes 802.1x. Když to přeložím do češtiny, v podstatě můžete si se svým účtem, který máte tady založený třeba na fakultě, můžete odcestovat na jakoukoliv jinou fakultu, univerzitu v České republice, která je do projektu EduRoam zapojena, nejenom v České republice, ale i ve světě. Nejdál teda se mi podařilo EduRoam najít v Chicagu, můžeme pak udělat takovou malou soutěž, kde jste teda EduRoam našli vy nejdál. Takže v Chicagu na nádraží jsem našel EduRoam a svým uživatelským účtem tady z domény VŠB od nás jsem se připojil do sítě EduRoam. Takže jedná se o nějakou hierarchickou strukturu propojených serverů, autentizačních a tak dále. No a naším úkolem bylo, nebo naší myšlenkou bylo, pojďme si tady tuhle strukturu částečně nahradit právě těmi mini krabičkami a s tím, že do té krabičky jednak nahrajeme takzvaný Radius, což je vlastně ten ověřovací server pro ty APčka, jednak si tu mini krabičku, nebo jednak nám APčko může dělat taky další mini krabička a zároveň do té mini krabičky, kde poběží ten Radius, ten ověřovací server, nahrajeme třeba vlastní databázi, kde si uživatel může přes pěkné webové rozhraní vytvořit vlastní databázi uživatelů a jinými slovy může se buď připojit k tomu stávajícímu EduRoamu, to znamená využívat tu již vybudovanou síť za určitých podmínek, anebo si takovou v vozovkách EduRoam síť udělat vlastní. Představte si, nebo já teď trošku ještě předbíhám, ale představte si, že máte třeba síť, řeknu, restaurací, hotelů, pneu servisu, čehokoliv a chcete pro své zákazníky udělat takovou službičku, že by prostě pokaždé, když dojdou do tady té sítě vašich prodejen nebo služeb, tak prostě budou mít vytvořený účet,
třeba po prvním ubytování a vlastně můžou se kdykoliv přijdou prostě do tady té sítě hotelů, občerstvení, říkám pneuservisu, čeho chcete, tak vlastně se automaticky připojí tím stejným účtem, prostě ať budou kdekoliv, ať budou prostě na různých místech. Takže taková analogie k tomu Eduroamu, ale v malém, bez přítomnosti toho Eduroamu a bez využití té mezinárodní sítě. A můžete to udělat doslova za pár peněz, ty investiční náklady nejsou opravdu vysoké, pokud použijete ty mini krabičky. Takže co my jsme tady udělali? My jsme si vybrali krabičku, která se nazývá Brume, která je výkonnostně na tom tak dobře, že je schopná opravdu utáhnout plnohodnotný server. Já tady v dalším slajdu mám nějaké ty hardwareové ukazatele, co ta krabička teda umí. Teď má v prosinci vyjít vlastně i druhá verze, která je na tom velice podobně. A na téhle krabičce vlastně nám běží jedna, která Free Radio Server, což je open source, jedná se teda o ten ověřovací server, který přijímá ty požadavky od jednotlivých AP, od těch access pointů, od těch Wi-Fi bodů a ty zase přijímají vlastně ten požadavek od toho vašeho klienta, notebooku, mobilního telefonu, čehokoliv. Takže celá ta cesta vypadá tak, že já si uvidím na svém mobilu prostě Wi-Fi síť Eduroam, připojím se, nebo jak chceme si nazveme, to SSID může být jakékoliv, zadám uživatelské jméno a heslo, ten požadavek jde na AP, to AP se dotáže právě toho Free Radio serveru a ten Free Radio server se buď dotáže své interní databáze, která může být, my to teda v rámci těch našich mini krabiček máme postavené na LDAPu nebo MySQL, MariaDB, co chcete, to je na vás. A tam už mám předvytvořený přes webové rozhraní účet, přes který se ten uživatel připojí. Pokud bych se připojoval z cizí, jakoby z jiné domény, tak zase ty Free Radiusy si to takhle mezi sebou vlastně předají. Takže je tam nějaká mezidoménová komunikace, ten požadavek prostě bude cestovat tou sítí, až dorazí podle té domény na ten Free Radius, kde je ta databáze, kde se ten uživatel ověří. Tak, samozřejmě řešíme tam určitě i bezpečnost, ta komunikace vlastně je veškerá přes TLS, ať už mezi tím AP a tím rádiusem, ať už mezi těmi rádiusy jako takovými. Používáme k tomu nástroj RACEC a máme to teda postavené, tady ten, řekněme, home server, jak my to nazýváme, je postaven právě na té platformě Brume. Já tu krabičku, já ji mám tady, ale nechal jsem ji na stole, poprosím tě, Paťo, jenom abys takhle ukázal, jak ta krabička asi vypadá, ta fialová. Jo? Takže v tomhle je schovaný celý server. Poe to teda nemá, ale je to nějaký 5 V, 2 ampéry a stojí to momentálně nějakých $109. Takže máte na tom celý server v podstatě pro... A říkám, teď má v prosinci být jeho druhá verze. Ta bude asi dražší, ale zase je lepší, jak se říká. Tak... Takže o mezidoménové autentizaci jsem mluvil. No a aby toho nebylo málo, tak jak Horst Fuchs, tak ještě chcete ještě víc. Takže samozřejmě, pokud už budete těch APček v rámci tady té sítě Eduroam nasazovat několik, tak můžete narazit na ten problém, že když už budu mít jedno a více AP, tak se mi to nechce samozřejmě nějakým způsobem konfigurovat. Pořád dokola, nastavovat tam prostě VPA 2 nebo VP3, Enterprise, heslo nebo přístup k tomu rádiusu pro to ověření a tak dále. Takže jsme implementovali do té Brumy ještě přes, nebo s využitím standardu TR69, takzvaný AC server, což není nic jiného než provisioning server. A naopak na ty APčka, kde využíváme podobnou krabičku pro to samotné AP, jsme si vybrali třeba model Creta, který stojí $49, má 5 GHz Wi-Fi a má POE. Takže úplně taková jako win-win pro všechny tady ty správce sítě Wi-Fi a podobně. A tady na té krabičce, o tom ještě se zmíním, zase běží takzvaný CVMP klient a CVMP je právě protokol, přes který se ty dvě krabičky, ten AC server, který je na té fialové a CVMP klient, který je na té bílé, tak se spolu baví. A baví se spolu v tom smyslu, že krabička, ta bílá, to Wi-Fi AP, se dotáže toho serveru, prosím tě, pošli mi konfiguraci a on ji pošle. Takže prostě je to automaticky, nemusíte tam nic nahrávat, nic manuálně klikat a podobně.
Tak, tady ještě něco málo teda k té Brumě, co to má za hardwareové, jakoby, čím je to vybaveno. To znamená, ten Edge router, to, kde nám běží vlastně ten core, ten náš home server, tak má 3 gigabitové Ethernety a tak dále, to si přečtete asi sami. Super na tom je, že veškeré právě tady ty Glinet krabičky jsou dodávány nativně z OpenVRT. Je to teda nějaký jejich OpenVRT s nějakým webovým ksichtíkem pro lepší ovládání, ale ten můžete s klidem smazat a nahrát tam čistý OpenVRT nebo případně nějaký upravený, cross-kompilovaný. To je to, co jsme se bavili s Lukášem, že to budeme zkoušet, co všechno teda nám dovolí. Super na té Brumě je i to, že existuje projekt který a dokumentace, kterou najdete tady na tom našem webu, kdy můžete z toho OpenVRT to můžete přehrát a dostanete tam vlastně Ubuntu 20.04 LTS. To znamená, ono to běží pořád na ARMu. Jo? Vy tu architekturu tak jako přehráním operačního systému nezměníte. Ale dostanete v podstatě v vozovkách, nechci říct plnotučné, ale polotučné Ubuntu na takovou malou krabičku a můžete si tam vlastně instalovat balíčky, které jsou standardní prostě pro Debianí distribuce typu právě Ubuntu, Debian a tak dále. Takže nejste omezeni tím OpenVRT systémem na té Brumě, ale ona je natolik výkonná, že vám tam poběží prostě plnohodnotné Ubuntu, i když teda na ARM architektuře. Tak, a jaké mám teda možnosti? Buď teda můžu běžet, to ještě teda řeknu potom dále, ale jaké má možnosti? Buď teda na tom našem home serveru běží FreeRadius, to znamená, to je ten ověřovací server, nějaká databáze těch uživatelů a nějaký webový ksichtík, přes který si to spravuju. Přidávám APčka, odebírám, přidávám uživatele, odebírám, dívám se, kdo je připojený, kdo není připojený a tak dále. A nebo pokud nechci poskytovat seznam uživatelů, ale sem třeba řeknu nádraží v případě Eduroamu, to znamená nádraží má těžko nějaký svůj seznam uživatelů, ale chce poskytovat tuhle síť, tak funguje jenom takzvaně jako Radius Proxy, jako service provider. A zase v té krabičce je FreeRadius, nějaká webová nástavba, RACEK, což je ta platforma pro tu bezpečnou komunikaci a certifikáty právě nutné pro tu bezpečnou komunikaci. Pokud bychom to chtěli zapojit do té Eduroam.cz, do té již existující infrastruktury, tak samozřejmě tam jsou další nastavení jako VLAN, normalizace MAC adres, FTKy, nějaké white blacklisty a podobně. Už to není tak jako jednoduché, ale stále ta konfigurace jako si myslím, že vás úplně nezabije. Takže tady jsou ty dvě cesty. Buď budu provádět jenom v podstatě poskytovat tu síť a budu jenom přeposílat ty požadavky na ověření na nějakou jinou databázi, nějakou vyšší instanci, anebo si to všechno dělám jakoby v rámci té jedné krabičky. Tady asi to nejde moc dobře vidět, za to se omlouvám. Tak, jak už jsem říkal, na té Brumě běží i ten ACS Provisioning Server, což je vlastně web user interface právě pro monitorování a konfiguraci těch provisioning skriptů. Takže jednak tam vidíte všechny ty vaše připojené APčka, jednak se můžete dívat vlastně na jakých IPčkách, na jakých SSID a tak dále vlastně běží, co tam běží za protokol bezpečnostní nebo autentizační, jako VPA2, VPA3 a podobně. A když na to APčko kliknete, tak tam můžete prostě buď manuálně poslat nějaký provisioning skript, nebo si nastavíte prostě schedule, to znamená každých třeba 24 hodin se tam prostě přehraje ten firmware, nebo se zkontroluje ta konfigurace a přehraje se. Můžete tím cpát, říkám, firmware, konfiguraci, resetovat to APčko, takže ideální pro takové správce kolejí, kde studenti do toho začnou šahat, že strkat pastelky, prostě resetovat a připojovat různé rozhraní od prostě koaxiálu až po internet a podobně. Takže ideální právě, když to zavřete do nějaké skříně a co 24 hodin tam prostě resetujete tu konfiguraci na tu původní a tak dále. Na té krétě, jak jsem říkal, na tom APčku, na té protistraně, tam běží ten CVP klient. Bohužel není nativně, ten balíček EasyCVMP, který používáme, není nativně v OpenVRT.
Takže jsme si udělali cross-kompilaci toho balíčku a právě snažíme se to teď dostat oficiální cestou. Jo? To znamená, ať nemusíte používat náš nějaký prostě neoficiální OpenVRT cross-script nebo cross-kompilát, ale aby se ten EasyCVMP dostal vlastně do oficiální distribuce OpenVRT a už tam byl. Tak, zásadní otázka, která ještě tam jako vznikla, byla, jak se to APčko, když ho poprvé připojím do sítě, jak se dozví o tom ACS serveru, o tom vlastně, odkud si má brát ty informace. Tak padaly tady nějaké nápady, probírali jsme to i na semináři CZNETích a podobně a zjistili jsme, že asi nejjednodušší bude brát vlastně informaci z DNS TXT. To znamená, ten ACS server, ta Bruma, má nějaký DNS záznam, nějakou doménu, pokud to nejedete v testovacím prostředí, prostě na IPčkách. A do toho DNS záznamu se dá dát text, kde vlastně bude něco, nějaká propagace, že AC server běží tady a tady. A další řešení je, že ten AC server vlastně pořád olizuje tu svoji síť prostě a hledá nějaký tady ten CVMP klient, ten port, který je otevřený a který by se připojil a bude mít seznam MAC adres, těch APček, které já vlastně tam můžu připojit a které mám provisionovat. Takže to jsou dvě takové cesty, do konce roku by to mělo být vyřešeno a mělo by to fungovat. Momentálně nám to funguje, ale funguje to tak, že prostě tomu APčku tam zadáme, hele, tady máš ACS server a doptávej se na provisioning, nebo ten a čekej na provisioning. Tak. Takže takový poslední slide. Mám zájem a co mám dělat? Takže první se asi rozmyslete, jak bych chtěl takový systém případně používat. To znamená, jakou infrastrukturu chci případně vybudovat nebo doplnit. Takže mám tady nějaké čtyři scénáře, nebo tři respektive. Takže jsem identity provider, to znamená, poskytuju nějakou, mám nějakou databázi vlastních uživatelů, na čemkoliv, teď se nebavme o konkrétní technologii. A jsem service provider, to znamená, poskytuju zároveň SSID ve formě třeba EduroAMu a jsem právě napojený už na ten projekt EduroAM, což většina vlastně univerzit je v současné době, nebo funguje to. A chtěl bych rozšířit stávající infrastrukturu o levná AP. Typicky, budu mluvit za Baňskou, máme někde na Hladnově v Ostravě archiv. V životě jsem tam nebyl, nevím, jestli existuje. Jo? Já si myslím, že to bude nějaké nástupiště prostě 8 nebo 9 a 3 čtvrtě, abych se tam dostal. Jo? V životě jsem tam nebyl, ale právě třeba to je ideální místnost, nebo objekt, kam by se takové levné AP dala umístit. Jo? Nebo různé detašované pracoviště, prostě chaty v Orlických horách a podobné věci, kde chcete mít EduroAM. Tak to je ideální místo, kde byste takové APčko třeba mohli nasadit. Takže v tu chvíli je nejlepší teda zajít nebo napsat mé osobě nebo kolegům z týmu, abychom se pobavili, co byste konkrétně chtěli, my vám pomůžeme vybrat APčka, pomůžeme vám prostě s tím, jak to napojit do té stávající infrastruktury, protože samozřejmě si musíte požádat o certifikáty a tak dále, není to úplně prostě, jak kdybyste to budovali na zelené louce, ale prostě jde to. A máme samozřejmě podporu z CZNETu, který je vlastně v rámci České republiky je národním garantem toho EduroAMu, takže jako cesta tam je určitě. Nebo chci být teda vlastním identity providerem a service providerem, to znamená využívat tady to levného řešení pro svou novou infrastrukturu. Jak jsem říkal, prostě vybuduju si to úplně komplet bez EduroAM.cz, budu mít vlastní SSID, nazvu si ho jak chci, budu mít vlastní databázi uživatelů a budu se ověřovat třeba na svých pobočkách pro servisu nebo něco takového. Nemusím vůbec s EduroAMem jako takovým mít co společného. Tak, takže tam máme k tomu už i návody, takže krabičky si koupíte sami, my vám třeba i pomůžeme s nahráním těch imidžů. Máme už vytvořený vlastní webový interface právě pro tu konfiguraci, jestli chcete být IDP a SP, anebo jenom SP, takže je to opravdu takový wizard, průvodce, který vás tím provede. A nebo chci být teda jenom tím SP, to znamená, nebudu mít vlastní databázi uživatelů, ale budu jenom přeposílat požadavky z mých AP na další
servery, které nás ověří. Takže říkám typicky ten případ toho nádraží. Prostě nádraží nemá vlastní databázi uživatelů, ale poskytuje tu službu třeba Edurovám, těm cestujícím, ale samotná jenom posílá ty požadavky prostě na ty cizí rádius servery a cizí databáze pro ověření. Sám žádnou databázi nemá, takže tohle taky umíme. Všechno jsme to vlastně pro ty brumy, nebo všechny tady ty scénáře máme vytvořené jako Docker kontejnery. To znamená, nejsou to celé image, jsou to Docker kontejnery, které prostě si stáhnete do té krabičky, do toho OpenVRT systému, rozbalíte to, rozjedete to, jak tomu říkám, graficky, i takový jako ten instalační wizard, takže když to po vás něco bude chtít, tak vás to vyzve. Máte k tomu webové rozhraní pro ovládání, máte v tom ten ACS server, no a teď na straně APček potřebujete teda ten, tak aby ten klient uměl teda VPA Enterprise, což drtivá většina samozřejmě APček umí, připojíte se k tomu serveru, ale pokud chcete využívat i ten provisioning, tak je nejlepší mít tu krabičku v podobě AP od Glinetu a nahrát si tam ten OpenVRT image s tím EasyCVMP. A v tu chvíli vlastně už se vám to bude provisionovat, nahrávat periodicky a nějak automaticky ta konfigurace pro všechny ty APčka stejně. Takže abych to zkrátil, pokud budete něco z toho chtít, tak se neváhejte na nás obrátit, mail je tam, já jsem tady, takže ještě do oběda minimálně tady budu a po obědě chvilku a potom případně na mailu nebo přes Lukáše máme blízký kontakt, vydáváme se, takže tady není problém se nějak spojit. Tak, za mě je to asi všechno, já moc děkuju za pozornost, těším se na případnou diskuzi a tak. Jsem moc rád, že jsem mohl za vámi přijet zase letos. Díky. Tak nějaké dotazy? Asi ne. Petr Krčmář, RUD.cz, dobrý den. Já bych měl dotaz, jestli je možné, nebo jestli někdo vlastně někdy řešil situaci, kdy vlastně APčka mám, už nějaká komerční, třeba prostě mám síť, ale vlastně chci tam přesto implementovat vlastně tohleto řešení toho serveru, čili oddělit ty dvě části, APčko a ten fialovou krabičku, jednoduše řečeno. Rozumím. Tak, jo. Děkuju za dotaz. Jako v praxi jsme zatím tohle neřešili. Řešili jsme pro knihovnu Univerzity Karlovy, jsme řešili ten první případ, to znamená, už jsem v Edurovám a potřebuju prostě nějaký detaž. Ale to, co zmiňujete, tak samozřejmě možné je, jak jsem říkal, akorát tam teda nevím, jestli ty APčka, která už jsou zakoupena, umí ten CVMP. On je to poměrně, ten TR69 standard je poměrně rozšířený, ale ne tak moc, jak jsme si mysleli. Takže pokud to APčko nemá CVMP, tak přijdu o tu možnost provisioningu. Jo? Ale předpokládám, že APčko umí VPA 2 Enterprise nebo VPA 3, prostě jak se to dneska taky, ten Enterprise režim. A v tu chvíli já absolutně nemám problém se připojit, zadám tam vlastně IPčko nebo doménu toho našeho serveru, té fialové krabičky, toho Radiusu, zadám tam nějaké heslo k němu a certifikáty a funguju. Jo? Takže ano, lze to. Mám APčka a chtěl bych tam koupit jenom ten server. Ano, lze to, ale bez podpory provisioningu, pokud to APčko neumí CVMP protokol. Asi tak. Díky. Tak jestli můžu taky dotaz, jo? Přidám se. Co jiného než security? Řešili jste security kolem toho provisioningu, to znamená jako opravdu, jak autentizovat toho klienta, jak autentizovat ten server a jako co s tím? Ano, a teď jako první, co jsme řešili, proč vlastně jsme tam ten provisioning nasazovali, tak jeden z těch hlavních důvodů byl přenos certifikátu. Jo, to znamená, potřebujeme prostě do toho APčka pro nějakou další komunikaci přenést vlastně ty TLSkové certifikáty. Ano, ale pokud nemám certifikát, tak teď, jak říkáš, potřebuju nějak zabezpečit samozřejmě tu komunikaci, která jde přes ten CVMP. CVMP může téct přes TLS, to je důležité. To znamená, celá ta komunikace mezi tím ACS
a tím klientem APčkovým může téct vlastně zabezpečení. Teď je otázka, ale potřebuju tam nějak dostat ty certifikáty. Takže autentizace probíhá, abych to předešel, autentizace probíhá tak, jak jsem říkal, buď teda ten server v rámci DNS záznamu propaguje vlastně tu svoji IPčku nebo doménu, takže ten klient si odtud vezme a předpokládejme, že kdo je schopen spravovat DNS záznamy, bude asi správce. Nebo takový ten Cisco style bych řekl, že AC server má seznam MAC adres těch APček, a to APčko aolizuje tu síť prostě a jakmile tam uvidí tu MAC adresu, tak prostě připojí to APčko k sobě a pošle mu ten provisioning. To je autentizace. A můžeme se tam bavit o nějakých heslech, to tam taky ještě jako je, ale to jsme zatím teda moc neskoumali. Takže autentizace, autorizace, OK, pošlu ty služby, které pro dané APčko, tam si můžu přímo v tom AC serveru definovat, že pro dané MAC adresy nebo dané IP adresy posílej takový provisioning script nebo takový. Takže můžu mít nějaké APčka třeba s vyšší privilegií nebo s jiným VLANem a tak dále, to všechno lze. Důvěra, to je to šifrování, na které se ptáš, tak tady je trošku právě problém s tím, že následnou komunikaci mezi AP a ACS, ta se řeší přes TLS-ko, to znamená, tam je ten EAP a tak dále, ale ta samotná, vlastně ten samotný provisioning zatím nevíme, nebo úplně jsme jako, to je třeba na další diskuzi, budu za to rád, vlastně jak zabezpečit ten přenos třeba těch certifikátů nebo toho provisioningu. Protože když tam nemám certifikáty, vybalím to APčko z krabice, tak prostě jak to teď šifrovat, pomocí čeho? Jo? Hodně těžko. No, právě. Takže teď jako nechci si hrabat jakoby písek pro sebe, zase to beru tak, že ty APčka jsou většinou v nějaké stejné VLANě nebo v infrastruktuře jako ten AC server, takže předpokládejme, že by tam mělo být jako bezpečno, ale to net samozřejmě, to je hloupost, jo, takže... Jo, ještě se tam podporujete nativně DNSSEC? Ano, na těch APčkách DNSSEC je, a testovali jsme to proti, nebo v jakoby ve VŠB infrastruktuře, kde DNSSEC teda je nasazený částečně, a jako jo, fungovalo to. No, ale jako, že bychom tam dělali nějakou sofistikovou konfiguraci, to ne ještě. Když se řekne DNSSEC a klíče, tak odpověď zní DIN, TLSA záznamy, takže byste mohli využít to, že si, když si olizuju TXT záznam z domény, tak si můžu stáhnout i TLSA záznam. Aha. A mít vlastně veřejný klíč třeba toho serveru, který mě bude provisionovat a je to. Ale to bych musel mít pod kontrolou firmware samozřejmě toho APčka, že jo? Jasně. Jo, ale to je přesně ten nápad, který jsme třeba neměli a už ho máme. Děkuju. Ne, děkuju moc, protože je právě jasně. Ten důvod. Jo, a já se ještě zeptám, jestli víte, jaké bude mít parametry ta nová verze té fialové krabičky. Jestli se to ví nebo neví. Ví se to, když to vrátím zpátky, tak co je lepší, tak je tam rychlejší procesor. Je tam nějaký quad-core 1,3 GHz. Ramky zůstávají stejné, aspoň teda v té plechové verzi, kterou jsem měl možnost vidět. Cenu nevím ještě, teda ta nebyla představena. Takže je to, abych to zkrátil, je to všechno stejné, je tam rychlejší procesor, ale zebrali tomu 1 gigabitový Ethernet. Takže má to 2 gigabit Ethernet, protože ono to není už vydáváno jako edge router, ale jako security gateway, správně, takže oni předpokládají, že jeden prostě port je vstup a druhý je zabezpečený VPNkový výstup přes WireGuard nebo přes OpenVPNku nebo přes něco takového. Ale je tam rychlejší teda procesor. Ale jinak, co se týká ramek a SSD jako, nebo paměti jako storage, je 8 giga, to zůstává. A výhoda je, pardon ještě, že tady ty Brumé jedničky mají Wi-Fi verzi i ne Wi-Fi verzi. Ta krabička číslo 2, ta Wi-Fi nemá. Jo, takže tam, jako pokud jsou k sehnání ty Brumé, tady ty fialové, tak berte, pokud je někde seženete. Já mám 4, přemýšlel jsem dneska ráno, jak jsem bral tady ty provozní, že bych jednu vzal jako do tomboli a pak jsem si říkal, ale oni už nejsou, to je jako... Kašlu na ně. Jako. Až budou dvojky, tak nějakou přivezu. Jo, ale. Aspoň ty antenky, jestli si můžeme odšroubovat třeba. Toto je ta ne-Wi-Fi verze. A u toho APčka, u té kréty, u toho výlého,
tady někde měl, tak tam antenky jsou vevnitř. Takže, takže tak. Dobře, ještě mám pro tebe jeden důležitý úkol. Jsme to trošku zapomněli. Tady mám dva takové prezenty, jsou to flešky. A vždycky každý speaker má možnost prostě za, na základě nějakých dotazů nebo prostě má možnost motivovat lidi k tomu, že dostanou dvě flešky. Takže máš teď ještě nějaké dvě minuty nebo něco takového. Můžeš to jako rozdat. Tak, třeba. No, tak já bych za ten výborný nápad s tím, tak je takhle. Ale dobré, ale za ten výborný nápad právě, který nás třeba nenapadl s tím DNSekem, tak bych hned rozdal. Ale dobře, já zkusím rychle vymyslet nějakou otázku. Nebo jinak, to, je tu někdo, kdo by třeba měl zájem o tady, ne o flešku, ale o instalaci tady a potom třeba i flešku? Přemýšlí takhle někdo třeba, pokud jste správci té infrastruktury, tak jo, dobře, tak jedna fleška. A ještě bych měl teda jeden dotaz, a to spíš jako takový kvíz. Zkuste si třeba tipnout, protože s tím glinetem už děláme nějaké tři roky, říkám, tak zkuste si tipnout, ježišmarja, rychle bych vymyslel nějakou otázku. Kolik třeba z těch zařízení, kolik z těch produktů, já vám prozradím, že momentálně jich nabízejí asi přes 40, tak kolik z nich umí POE, Power over Ethernet, to znamená být napájeno. To jsem zjišťoval včera, takže to vím. A tak zkuste takový dotaz. Ne? Tři. Ne, opravdu, umí to tady ta Kréta, umí to ještě jejich takové maličké APčko, ale to zase neumí, to neumí 5 GHz Wi-Fi-nu a pak to umí právě ještě jeden takový černý IoT modul, takže tři, skutečně. A to je standardní POE, APčko, AF? Přesně tak, jo, standardní AF. Oni to defaultně s tím nenabízejí, ale za $8 plus, protože ta krabička, ta Kréta stojí $41, ale plus $8 do toho nadspou POE modul. No, přesně tak. Tak děkuju. Dobře, takže děkujeme za přednášku. Taky díky.